A proč ho potřebuješ jídat, jako? Aby něco nepravili, nebo co? Myško, proč nedáš té Anežce najest? Náznou misku jí dala. Krembyle sežrala, mušle Richarde, nechala odnést. furt ji ujídáš. Já měl dneska strašně hlad. Anežko už stačí, no? Ještě. Jaký byly Vánoce vlastně? Vánoce byly, já neměli Máte ještě stromeček, nebo nebude máte? Já jsem vyhrožoval, že ho nechám dlouho, ale pak jsem přijel a jsem ho prodal. Ale soused ještě měl ještě do nedávna. No většinou my máme díl, ale... Anežko, ukaž mi, co papáš.